Pokud potřebujete splatit hypotéku dříve, než jste původně plánovali, připravte se, že některé banky si účtují i 100 000 sankce. Experti radí, braňte se. Na takové poplatky prý nemají finanční domy nárok. Ukážeme vám, co a kdy si banka smí účtovat a jak se lze extrémní pokutě vyhnout. Chtěl levnější hypotéku, tu stávající dražší se proto rozhodl předčasně splatit. Banka mu vyčíslila pokutu na necelých 117 000 korun. Jakmile jsem tuto informaci viděl na monitoru, strašně jsem se rozčilil, jelikož ta částka mě dost překvapila. Vyslyšel rady svého finančního poradce. Doporučil, že by bylo vhodné sepsat nějaký e-mail, včetně informace o podmínce, pokud tato částka nebude snížena na akceptovatelnou úroveň. V korespondenci zmínil i to, že věc předá finančnímu arbitrovi. Banka rozhodla, že přistoupí na můj požadavek a je ochotná snížit částku z 116 000 na 10 000 korun. Já osobně jsem se setkala s pokutou asi 180 000 korun, což byla nejvyšší, co jsem kdy viděla. Zdarma lze předčasně splatit hypotéku na konci fixace anebo v případě vážné nemoci či úmrtí. Pokud majitel nemovitost zatíženou hypotékou prodává po více než 2 letech od pořízení, nesmí mu banka účtovat víc než procento ze zbytku úvěru. Například u 2 milionů je to maximálně 20 000 korun. V ostatních případech si banka smí naúčtovat jen prokazatelné náklady. Co všechno lze do nich zahrnout, je ale předmětem sporů. Teď je možné zkrátka si ta pravidla vykládat jinak, nebo se to v minulosti stalo, že si různé instituce tato pravidla vykládaly jinak? Banky vysvětlují pokuty tak, že jde o skutečné náklady. Klienti někteří podávali stížnost přímo na Českou národní banku a na základě podnětů od klientů proběhly kontroly. Banky už proto vyjednávají s ministerstvem financí, aby se formulace zpřesnila. Je třeba vyjasnit, co se stane ve chvíli, kdy se klient rozhodne pro předčasné splacení hypotéky. O změnu se snažili v minulém volebním období i poslanci dnes největší opoziční strany. Není potřeba nikam spěchat, protože ty úroky jdou nahoru. To znamená, ty banky v tomhle tom tam žádné ztráty nemají. Ale pojďme se o tom normálně legitimně bavit. Některým klientům by mohla změna ušetřit hodně peněz. Neznamenalo by to, že bychom byli na pokraji nouze. Každopádně zamrzlo by, že bych musel zaplatit něco, co platit jsem vůbec nemusel. Petra Jaroměřská a Hedvika Kropáčková, CNN Prima News. A ve spojení je s námi Aleš Fojtík, ředitel divize půjček Srovnej.cz. Pane Fojtíku, co má dělat klient, pokud i přes protesty či maily nebo stížnosti jeho banka stále trvá na poplatku přesahujícím i 100 000 korun? Má vůbec nějakou možnost? Dobrý večer. Tak klient by především měl mít od banky zdůvodněno, za co ty poplatky jsou. V případě, že nesouhlasí, může se obrátit na ombudsmana dané banky. Pokud ani s tím výsledkem nesouhlasí, je ideální se obrátit na finančního arbitra, případně podat žádost České národní bance anebo se bránit soudní cestou. A teď je reálné, aby banka měla s předčasným splacením hypotéky náklady ve 100 000 korun? Byť nižších 100 000? Teoreticky ano. Ty náklady související s předčasným splacením hypotéky jsou dvojí. Jednak administrativní, to znamená, někdo musí žádost zpracovat, zaplatit notářské poplatky a podobně. To jsou částky v hodnotách 100 000 nižších 1 000 korun, které jsou běžné. Dále jsou zde ale i finanční náklady. Banka si ty peníze někde půjčila, aby je mohla formou hypotéky zákazníkovi poskytnout. Nicméně podle stanoviska České národní banky toto právě představuje ty náklady, které není možné na zákazníka přenést. A ještě jak konkrétně by se tedy podle vás měl změnit zákon, aby nedocházelo k nejasnostem? Vzhledem k tomu, že stanovisko České národní banky je doporučením, tak by bylo vhodné, aby došlo k vyjasnění, které typy nákladů vlastně podle zákona je možné po zákazníkovi v případě předčasného splacení hypotéky požadovat, ale lze je požadovat za účelně vynaložené. Pane Fojtíku, děkujeme za vaše odpovědi, děkujeme, že jste byl hostem hlavních zpráv. Hezký večer. Děkuji, hezký večer.